Takže čau lidi, já jsem Magry.cz a tohle je takový vítací video o mně, nebo já se trošku představím. Takže na tomhle channelu hrajeme rádi hry, nebo nevím, no, myslím, že hrajeme rádi hry. Budu uploadovat videa převážně z Minecraftu a všechno, co budu točit, tak veškerý info o té mapě, co budu točit, nebo o single playeru, určitě vám budu dávat downloady různý, čekajte tam Facebook taky a tak dále. Já si myslím, že jsem se asi trošku představil teda, budu hrát teda převážně ten Minecraft, ale Mafii 2, Modern Warfare 3, Assassin's Creed 1 a ještě něco, Sampko možná, San Andreas multiplayer a nevím, to bude asi všechno. Doufám, že jsem se tak nějak přibližně představil. Můj channel bude dole v popisku videa, protože tohle uploaduju už jakoby na hrajeme rádi hry. A to bude asi všechno. Doufám, že jsem se vám aspoň trošku představil. Kdybyste chtěli o mě něco vědět, ozvěte se na Skype, který bude dole v popisku. A děkuji moc zatím. Mějte se a čau.